Ok, tady zdraví, vítá vás u nového hra, tady Lachty. Jak můžete vidět, tak v GTA Online už máme krásný sníh. Padá nám tady velice pomaloučku, není to nějak agresivní, takže já jsem úplně spokojený. A samozřejmě máme tady dárečky od Rockstaru. Ještě k tomu minulý týden nám měl přijat už to nový auto, ale neudělali to, tak udělali tenhle týden výjimku a dokonce nám přijali dvě nový autíčka. Jdeme se na to hned podívat, dámy a pánové. Pokud nechcete přijít o žádný novinky, se tak GTA Online určitě nahojte odběr se zvončkem, ať vám nic neuteče a my se na to jdeme pustit. Jak můžete vidět, tak Rockstaři v den vydání do Contract Deals vydali pouze 7 nových aut, ale slibovali nám 15, takže teď samozřejmě budou každý týden vycházet nová auta a ten týden vyšly dvě nový a jedno z nich je dokonce zdarma jakož takový dárek na Vánoce. A my se jdeme okamžitě podívat na to, co to teda je. Podíváme se na internet, Legendary Motorsport a máme to teda, dámy a pánové. První, který je zadarmo, tak je přesně ten Galivanter Bowler ST, což je ta sportovní verze klasického bowlera, který se dá víc upravit, je tam lepší tuning a celkově to auto je prostě lepší. Takže já nebudu vůbec zahálet a jdem se ho okamžitě koupit, vidíte, je to zdarma. Objednáme, dáme si ho do agency, přece jenom je to tam pro 20 aut, takže místa máme ještě dost. A následně, co tady máme další, tak je Overflot Zeno, což by podle nejnovějších informací mělo být nový nejrychlejší auto ve hře. Samozřejmě se ho jdeme koupit a okamžitě se ho jdeme otestovat. Ten předek není jako nic moc a ten zadek naprosto nádherný a je to úplně superově aerodynamický. Objednáme opět do agency a jdem si to vyzkoušet. Samozřejmě tady to auto není jediný dárek, který tady máme od Rockstaru. Zítra tady budeme mít další dárek. Pokud se zítra přihlásíte do GTA Online, konkrétně toho 24. prosince, že jo, na den Vánoc, tak získáte speciální dárek. Bude to teda customizace na váš GTA charakter. Ježe se přesně neví, co to bylo. Minulý rok to například byla taková speciální červená šála přes hlavu. Není to teda šála, je to ponožka, taková ta santovská, která se věsí přes krb, většinou to můžeme vidět třeba v amerických filmech. Tak takovouhle speciální ponožku přes hlavu jsem mohl získat v minulých letech. Tento rok to 100% může být stejný, a nebo to může být něco jiného. Každopádně to si rozvíme zítra. Ohledně toho zatím nejsou žádný líky. Další věc, tak hned, co můžete vidět, když se přihlásíte do GTAčka, tak vám tady v horním rohu vyběhne. Právě že můžete si koupit nový sáně. Máte zdarma vlastně od toho vozovka Ježíška GTA, ty jsou ty Rockstáři naši. Tak máme tady zdarma právě tohle bowlera. A já už jsem docela kousek od The Agency, takže se na to jdeme hned podívat, jak ten krasavec vypadá. Takže předtím, se podíváme na to, jaký ty nový auto teda jsou, tak se mrknem, jaký nám vlastně Rockstáři za takový předvánoční dárek. Hned, jak se připojíte do hry, tak můžete vidět, že tady máme v dolním rohu, v dolním levém rohu Happy Holidays from Rockstar, you have been awarded. Překladu krásné prázdniny od Rockstaru, užijte si odměnu. Takže první, co jsme dostali, tak je Clownfish Mask, následně Red Festival Team. Takže nějakou Nemo masku, jo, protože Clownfish by mělo být Nemo, že jo. Samozřejmě všichni známe, jo, Hledá se Nemo, to je úplně legendární filmeček. A na to jsem teda zvedej, to schválně zkusím najít obrázek toho a ukázat vám to tady. Následně teda to červený tričko, potom pokud jste neměli, tak jste dostali i Firework Launcher, který si můžeme okamžitě i ukázat. Když se na to mrkneme, tak to je vlastně tady ta věc, když se podíváte, co to dělá, vystřelíte a uděláte prostě rachejtle, jo. Teď jsou zelený, jinak jsou normálně modrý. Dokonce mění barvy, koukám, žluto-červená, ok, tak to je nice, protože před Vánocema tak to byla vždycky modrá, červená a bílá. Potom jste dostali full snacky, takže pokud máte rádi chálky, můžete baštit do Aleluja, plný armory, 10 plných armorů od všeho, pokud se nepletu. Když se podíváme do inventáře body armor, je to tak, 10 armorů od úplně všech, takže úplně super. Potom je 25 C4, 25 granátů a 5 proximity min. A pozor, upozorňuji, tohle je jenom předvánoční dáraček, ještě zítra by tady měla být jedna speciální věc, kterou by Rockstaři měli rozdávat, ale právě pouze těm, kteří se obětujou a na Vánoce, i přestože má být vánoční klid, zapnou to GTAčko. Vyjedeme si dovnitř, měli bychom ho mít pěkně v Ice White a máme ho už před náma, už se na nás pořádně mračí, no jo, to je krasavec, ta bílá mu svědčí, musím říct. A zatím doufám vidět nějaký ty nepatrné změny, třeba ten přední bumper, tak už vidíte, že je takovej víc zamračený, víc agresivnější. Podíváme se na něj zezadu, jak bude vypadat. Hned koukám, že v základu tak to má tady ty průduchy na kapotě, zajímavý. Ok, dáme si Vehicle Access a jdeme se ho postupně potunit. Vidíme tady 24 kolonek, 24 kategorií, které tady jsou. A já tady budu dávat pouze customizace, které jdou vidět, takže žádný armory ani brzy ode mě tady nečekejte. Jenom si to ukážem, co s tím teda dá dělat a jak se s tím Rockstáři popasovali. Dobře, mám tady karbonový race splitter, ten tam asi můžem dát, nechcem plastik, plastik je trash. Zadní potuněný do jedné barvy, ok, to vypadá docela nice, to si tam rozhodně hodíme. Přední grill, tam se toho moc nemění, to by jsem asi nechal klasický v černý kapotále. Ok, takže tady máme karbonovou se stripama, vlastně takový malinký dírky po stranách a tady to. Mně se asi nejvíc líbí tady ta agresivní, to auto chci dát do takového prostě agresivního módu.
Zrcátka ty nám asi moc nemění, ale můžeme si dát do bílý, ať jsou pěkně nalakovaný. Primární barva, tu asi můžeme fakt nechat bílou, zkusíme jenom změnit schválně tady tu vedlejší. Jakou vlastně, co to vlastně je za změnu? Nevidím vůbec změnu, jakou by to mělo dělat. Když tak pokud vidíte nějakou změnu, tak napište, ale kruh by měla být normálně úplně... Jo, už to vidím, to jsou sedačky! To jsou sedačky! Dobrý, tak už to vidím, tak tam dáme prošívání třeba právě to kruh. Si to je 12 500, ale to červený prošívání je velice nice. Roll catch asi není potřeba, chceme to mít... No i když vlastně chceme to mít agresivní, takže dáme tam nějakou tady tu... Nahoru si dáme, hele, to zase máme bílý, tak se nám to leskne podle těch světel. Rozkáři to pořád nějak neopravili, jak na to koukám. Ale já si tam dám asi nějaký malý detail, takže nějaký takovýhle karbonový vortex geny si myslím, že budou ideální. Skrty, streetový, spoiler, hele spoiler, no tak se ukáž, jaký tady můžem dát. Tak to není nic moc, to jsem teda čekal nějaký pořádnej, že doma je s tím odletím až někam na jinou planetu a ono, oni nám tady přeje 10 cm spoiler, no tak, ale dáme tenhle, ten je asi nejvíc agresivní. Sunstrip, tam loupnem, nedoloupnem, to nevypadá moc hezky. Snížíme si to, ať to je, tenhle tuning, ten se mi na tom líbí. Jestli to vlastně dá dát tyto SUVčko, ale dá se to dát takhle pěkně dolů, což je very nice. Kola tady dáme, ale já jsem se ani nevšiml, jaký ty kola jsou v základu krásný, tyjo. To jsem si teda vůbec nevšiml a to je škoda, jsem si to nevšiml dřív, wow, ok. To je pěkná změna. A co říkáte, co je lepší? Ty moje upravený nebo ty původní stokový? Já si myslím, že ty původní stokový, těm se asi nic nevyrovná, takže to vrátíme a necháme tam stokový. Barvu nemůžeme změnit, dáme si, nebudeme si nějak upravovat. No a myslím, že jsme ready. Myslím, že naše auto zadarmo máme vytuněný. Dokonce nám přišlo i to autíčko za 2,8 milionu. A když se podíváme, jak nám to ladí do toho sněhu, tak myslím, že je úplný ideál. Máme tady teda ten sníh, takže nám to úplně nebude táhnout. A to auto... Ale neříkal bych sem určitě, že to je asi zbytečný, protože přece jenom jo, to auto vypadá vodoslíp než ty klasický bowler verze, které tady jsou a už vlastně to je to asi 4x4 varianta tohohle auta, která je ve hře. Každopádně si myslím, že pořád to stojí za to. Interiér tohohle auta teda nic moc, nevidím žádný detail, žádný novinky, ale takhle zepředu to vypadá fakt moc hezky a ten agresivní design si tomu perfektně hodí. Tak a teď jsem zvědavý, jaký upgrade budou dát na tohle autíčko vedle, tak se ukaž, co je v tobě. OK, má to takovýhle brutální, teda to ani nejsou butterfly dost, ne? To jsou ještě nějaký vylepšený. Overflow Zeno, tak se ukáž, opět budu tunit jenom customizace, který jdou vidět okem. Přední bumper, jo, můžeme si to udělat úplnou šílenost, což se mi ale úplně k tomuhle autu nehodí. Já bych tomu dal jenom takovýhle lehoučký křidílka asi. A dal bych tomu karbonový, yes. Dozadu to samý, tam bych úplně neházel. Tady to máme v základu, ale člověče, mě se asi líbí tohle na to. A dáme tam asi tady ten secondary agresor. Opět, ale je to prostě. Ty auta dělají agresivní, jak na to koukám, teda ty zrcátka jsou hustý, to jsem nevěděl snad ještě v GTAčku, aby byly takovýhle miniaturní ukažkáně, když si dáme first person, jak to bude vypadat, ty zrcátka. Tak to jsou hodně efektivní, no, ty zrcátka, doslova nevidíme nic přesně, no tak OK, nekomentuju radši. Exhausty, hele, tady jsou docela zajímavý, abych pravdu řekl, tady jsou docela zajímavý, můžou takovýhle triple, nebo dokonce jich 5 může jich tady být. Dobře, 5 alumíniových. A v základu tady máme takovýhle dva, který jsou vlastně takových trojúhelníků zajímavých, ne, 3 to jsou, sorry, oni to jsou 3, ale já bych tady dal, hele, asi bych se nestyděl a dal bych tam takhle 4, no, alumíniový, dáme 4 a já budu spokojený. Kapota, tam budou asi nějaké kýrky, že jo, předpokládám, se mi tomu asi ani moc nehodí, maximálně bych tam dal takovouhle, no, tohle vypadá tak sportovně, agresivně, takže ano, taky, asi si mohl všimnout, že mám rád nějaký takovýhle agresivní styl a liberky. Bílý proužek, černý proužek, červený pinstripe, zlatý pinstripe, wow. Ten zlatý pinstripe na to asi hodíme, pokud tady nebude něco lepšího. To je taky velice zajímavé, kdyby ho švihla šelma přes předek. A pak tady jsou závodní, dobře, hele, dáme, zkusíme ten gold pinstripe a nahodit na to nějakou hezčí červenou. A zrcátka, můžeme si dokonce úplně odstranit zrcátka. A myslím, že to asi bude ta cesta, protože to vypadá i naprosto elegantně a ta aerodynamika bude úplně na extrémním levelu, že jo. Ale jo, tady máme trošku upravený design, máme tady i speciální kontrolky, jak na to koukám. Respray a tady bych dal asi nějakou metalickou, když ta černá, no ukaž se v tobě. Ale ty červený asi vypadají nelíp, no. Ty červený na tom vypadají mrtě dobře, tady ta hlavně Formula Red, jo, ta se tam hodí. Tu tam dáme secondary jsou kola a tady ty. A to tam asi dáme takhle chromový, čověče.
To nevypadá vůbec zle, abych pravdu řekl. Krů to ne. Dáme to chromový, proč by ne? Proč by ne, dáme to chromový. Nahoru, můžeme dát i chromovou. Kam tak to bude kombo, že nevěřím normálně. Tak to si tam dám, dáme tam stále chromovou. Já vám to pak ukážu venku, ať to můžete vůbec vidět, tady na těch světlách se to strašně leskne. Wow. OK, tak tohle je mega pokčem. Wow, tak tady s tou červenou, tu s tou primary, s kombinací s karbonem, ty královno, co to je za monstrum, to je úplný monstrum, tak tu červenou tam dám, kámo, wow, OK, pokračujeme, spoiler, ukaž mi to, ne, jo, tady to vypadá, kdyby to mělo ručičky, no tak to tam asi dám, tady to taky jako asi vypadá hezky, jo, tady to taky vypadá pěkně, ale mi se líbí strašně tohle, to takový, kdyby to mělo, nevím, jako ručičky, kdyby to mělo, takový roztomilý, zase to je, suspension, snížíme to, co není, ať to drží. Tady si dáme nějaké tu převodovku s turbíčkem, ať to trochu sviští. A kola by jsem asi nechal v základu, to vypadá luxusně. Tak se ukáž, jaký z toho bude pojezd, krásko. OK, burnout teda extrémní kvůli sněhu. Ale teď se to nebude dát moc otestovat, protože tady máme ten sníh a oni ty kola se tam budou protáčet a i tu, že jo. Tu maxku to nebude moc docílit, protože přece jenom na sněhu jsou horší schopnosti té vozovky, než když je prostě, dejme tomu, 25 stupňová sluníčko. Ale jede to pěkně a ten design toho je taky teda úplně peckový. Ještě kdyby bylo třeba, kdyby bylo světlo aspoň. A teda pěkně se to zašpinilo od toho sněhu, neříkám nic. Tady z téhle strany to je úplně super clean, skoro, a tady z téhle teda úplně opleskaný. Každopádně ten design je úplně luxusní, jako na to nejde říct nic jiného. To je luxus sám prostě o sobě, jo. Ten zadek, ty křídílka tady vzadu, ten předek, to je úplný perfekcionismus. Fakt to je perfektní kára. Kapáně mě docela dost překvapuje, že na tohle nejsou ty upgrady jako třeba antilokon nebo to ovládání vlastně pomocí ovladače. Že to bylo na těch prvních pár autech a teď už to tady nemáme. To mě docela překvapilo. Jsem čekal, že to bude všude. Každopádně tohle jsou teda ty dvě nový auta. Tohle by mělo být údajně nový nejrychlejší auto v GTA Online, takže po případě, až nebude s ní, tak to určitě vyzkoušíme. Za mě to i jedno z nejhezčích aut, protože když se na to podíváme first personu. Tak tady ty strany, ty hrany karbonový, to jsem prostě prohrál, to se na mě nezlobte, ale to je pecka tohle auto. A tady to, tenhle ten tuner potuněnej, teda bowler je taky luxus. Pořádně agresivní velký borec, pořádný SUVčko vytuněný. No nic, ale tohle bylo pro dnešní video všechno, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte na odběr s srdcem, pokud ještě nemáte, za like jsem taky velice rád a my se vidíme u dnešního streamu. Sám byl Lachty a zatím čau čau.